Dobrý den. Dobrý den. Vítáme vás u 137. hledání pěti pozic na mapě pomocí webové aplikace Kde to sakra. A jdeme hrát. Kde pak se dneska... Ten dům něco připomíná. To jsou moc pěkný. To si někdo dal... Hele, pes. V pohybu. Pes v běhu. To jsou hustý vrata. To je tolik událostí na jedné fotce. To je ono. To auto je takový nepojízdný. Tam někdo je sběratel, no. Hmm. Na každý vesnici je aspoň jeden. Tyjo, to je velký. Ta škola. To nevypadá úplně jako škola, hele. Má dvě křídla. No, možná to bude zámek. Takový ne úplně nápaditej. Mm. Bývalá kasárna, tady hele. 60. léta. Ale dobrý, jako Supici. Dneska nic takového nedělám. No, vidíš jo. Lesonice. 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 Už zase Facebook. Ale pak možná pojedu na druhou stranu. Ale tady je nástěnka a vedle je mapa. Pusťte mě na ně. Myslíte, že se něco změnilo od té doby? Asi je to zámek, asi no. Asi nedáme. Že by Lesonicko? Ještě kouknu takhle za roh. A jdeme zpátky. Lesonice. Ale to nevypadá jako pila. A třeba je, no. Ale. I kom, no, tam se to asi moc nedozvíme. Setra. Nic. Moravsky to tady vypadá. Odbočka na Cedlinu. No a ta přeškrtaná. Ta je, je velmi důkladně přeškrtaná. Hezké. Ale to je ten Jiří, ne, Václav. Florian. Václav. Jo, Florian, tady mu hoří to. A jako má kopí. Tak ne, no, nebudeme se strapňovat. Ty se nebudeš strapňovat, já jsem ho poznala. Tam bylo, že se tam nejezdí. To nám nevadí, ne? Šepkovice. Cidlina, jo? No, jasně, že to zavádí, ale... Tím máslem. Moc pečeš. Jsem pekla štolu vánoční. My nemáme české, ale rakousko-uherské Vánoce. Takže si místo vánočky děláme štolu. Ne, štola je čistě praktická, protože jsme jenom dva a štolu můžeme jíst stejný den, vánočku ne. Tak taky, když budeme mít dobrý zuby. Moravě, no. Cidlina. Lesonice. Lesonice. To nějak byla jenom osada. Hmm. Tuším, čichám křižovatku. Já ho takovou tu v poli. Hele, tady něco většího. No, skvělý. Želetava. Jihlava, 38. Moravské Budějovice mezi Moravou a 38. Aha, to bude asi tohle. Tady je Želetava. Jak jsou kilometráž? Není kilometráž. Želetava je taky tam, jako Moravská, jako Jihlava. Cidlina. Lesonice. Že jsme tady. Že bych to mohl úplně zavřít. Tamhle je i křížek. Ještě kousek. Šup. No, vyšlo. Lesonice. No tam jelena ve skoku. A podřezávají tu kácí les. Větvičku. No, lesonice. Pila lesonice. Pilu, no. Co to bylo? To byl medvěd. To je koza, jak má rozmazanou hlavu. By nikdo neviděl. Místní koza. To byl kozel, tak velká není koza. O, ty to je... Vidíš to? No, čeho je to postavit? Nějaká... Skoro to vypadá jako břidlice. To je mikrokaplička. Tam jsou hasiči. Vidím.
Jaká zastávka? Je hlavní rovně. Je hlavní rovně. Nástěnka. Cedule. Cedule. Kružberg. Lhotka, Litultovice. Už jsme někde měli Litultovice. Hmm. Řekni to třikrát za sebou rychle. Ne. Moravice. Ještě tady jsem viděl. Já nic neviděl. Litultovice. Já to nebudu říkat. Hen, jedeme. Jedeme z kopce. Už tam budem. Velké dráty. To měl někde Dušan Litultovice a zná je. Že by to bylo na Vysočině? To nevím. Může to být Dukovan, když jsem tady viděl ty 440 kV. Melč. Chybí tam písmenko. Zákaz podobného prodeje. Jo, tak dáme... Prostě budeme konkurovat silničářům, tak dáme... Vlastní ceduly. Vlastní ceduly o 20 metrů dál. Bílí lidi viděli. Super. Co je? Uvízli. Uvízli jsme. Já nechci uvíznout. Když jsme... Aha, jsem tam něco viděl. Hele, musíš do potoka. A to ještě není vyhráno. To je hustý. Asi to tady objíždí. Já to půjde v obě. Kole. Hlavní silnice. Někdy je to takový zvláštní. Ne, nejde tam. Fajn, tak tam nepojedem. Moravice, no, Opava. Ježiš, 443. Koukneme, jestli nebyli jsou... u dálnice Litultovice. Opava. To je Ostrava. Tady 40. Melč. Jsme v Melči? Jo. No a teďka nevím, kde je vůbec. To je tam voda. My jsme přijeli od Moravic. Ne? Moravic. Přijeli jsme od Moravic. Tady já z toho dělal jsem, tohle jsme projeli a jsme teďka tady. No, je tam voda. Tady jsme. Je to tak? Já si myslím, že jo. No, to by odpovídám, ještě kouknu, jestli je tamhle dům. Je tam dlouhý dům. Jsme tady. Moravice. Tři srdíčka, hele, ty ještě máš všechny životy. To je takový dramatický, jsou tu dvoje koleje. Takže to je něco něco většího. Já jsem se nevěděl správně, asi úplně, hele. Propustek. Tady tudy se asi projezt nedá, co? Já jdu na druhou stranu. Je velký dům. Tam to možná bude nádraží? Ne. Vlastně to je 75. Já vůbec nevím, co ty, co znamená, ale až tak pak odbočíme někam doprava. Tam jsou hory. Oh. Skoro jako by to byla ta na to Brna. Většině zaparkované auto. Co budeme dělat? Nevím. To je nějaká velká řeka. To bude Labe. Nevím, no počkej, jdi tam ale šlo jet. Kam? No tam na druhou stranu, tam šlo jet, jenom se ti to tam nelíbilo. No a tady je asfaltka, ale. No tak asi se tam nedá dostat tudy, musíme to objet nějak. No tady je asfaltka, tak jdeme asfaltkou. No, tak co tam řešíš? No neřeším, no, já jsem se rozhodnul. No, působí kopce, moc. Tady pojedeme z kopce. Co to tam bylo? Pozor na hrách, jsem četl. Ne, tam že to asi nemáš parkovat, ne?
Ale to jsou nějaký hieroglyfy. To... Jsem či přečet ten Sumer. Pěkný kopec, ale. Je, no. A tady se dostáváme někam ke značkám. Ještě kouknu sem a pak to podjedem. Pojedem. Karlovy Vary, šeska. Aha, to je to tak. Vejprty. To je zase tamto oblast. Karlovy Vary jsou jenom třeba 20. A tady? Dobře. A tohle je... Ten je třetí třídy. Ten kopec je pěkný. To tam je, jako nemají název té řeky. To mě dost překvapuje. Teď je to velká voda. Se to nechce ještě hledat, protože Karlovy Vary byly docela daleko. Hele, tady a vejprty jsou docela velký, ne? Stráž. Jsme mi stráži. Že by to bylo někde u Ohře? Já myslím, že vejprty jsou vejš. Je teda šeska, ale to byla šeska cyklistická. Ne, tady nikde nejsou velký koleje. Vejprty. To byly jsou velký koleje. No to budou oni. Tady nejsou žádný jiný velký koleje, ne? Asi ne. Stráž nikde nevidím. Boršť. Tady je stráž nad Ohří. No jo. No jo, to by tak odpovídalo. Co ten kopec? Nebesa. Hustý. I s hradem. I s hradem. Asi jsme teda tady, no. Tam jsme podjeli. Tady je tady potok. A je tady divně lomenej dům. Co to asi je? To je kostička ve vodě. No, já to prostě hodím tak, jak stojíme. Tak jo, stráž nad Ohří. Nad Ohří. Že to je 4 obyvatel. Miko. To má hlavní silnice. Nebylo ještě na té jednotě něco tady napsáno? No, to bude ta vídací doba. Krásný dům. Prý to není otevírací doba, ale prodejní doba. Šunk. Co mají otevřeno, ale neprodávají. Šunk Libušín. Počkej, Šunk Libušín? Není tam ještě nějaký jiný název? Není, není. Játra. Ját. Vápenice. Tam je nějaký zámek. My jsme tady byli někdy. Ten zámek jsme právě řešili. To já se zrovna se vzpomínám. Děti. Děti? Na silnici. Proč máme děti na silnici? To je nebezpečný. A máš je sníst nebo je máš přejet? No to je obecní konstatování. Ale silnice tam byla. Kde? Zpátky a otoč se. Jo. 50, jo. To jsme jde na Moravě. E50. No a 50. 50. To já nevím, kde je 50. Úplně přesně vápenice. Podívej se ještě tady. Kručíme v hřiše. Hele, děti. No, to říkali, jsou ty děti. Že tady budou děti, no. Nelhali. Trenčín. To už je Slovensko. To jo, no. Tak kde pak budem? Do kopce je to náročný. Co to tam je? Starý Hrozenkov. No a my jsme fakt plně na hranicích. Tak se tam pak podíváme ještě. Co se tam asi můžeme podívat rovnou? A je tohle opravdu Starý Hrozenkov? Vápenice to je tohle. Ne, Vápenice byla odbočka. Aha. Je Starý to? Hrozenkov. No, tak jsme v Hrozenkově přímo. Trenčín. Aha, Trenčín. Takže to bylo Slovensko. Hrozenkov 50, je menší. Tady. Starý Hrozenkov. Vždycky rozlezlej. Takovej, že bychom se vrátili do centra, my jsme jeli naproti zámku, ten byl tady, takže jedeme tudy. Takže bychom tady do kopce měli dojet buď to k polní cestě, anebo v zatáčce, ta je tamhle dřív. A v zatáčce by měla být zatáčka. To je ta polní cesta. Aha, polní cesta.
starý Hrozenko. 873 obyvatel, tak jsme si podívali. Že je větší teda. Mm, já se je známý, no. No, protože tam nic moc velkého není. Jo, tak kde pak budem? Je tam Pilsner, ale ten je všude. Tohle náměstí jsem v životě neviděl. To ne, no. Název? Labužník. Počkej, pekařství Šumava, hele. Mhm, že, ne, to není ten. Tyhle je něco většího, ne? A tohle asi není historický náměstí, nebo jako je, a tady to je ještě. To je Wimberg. Wimberg to není, ten vypadá jinak. Nemá víc náměstí. Ne, ten tamhle, vypadá. Počkej, podívej se tamhle, tam je něco velkýho. No jo, co to tam asi je? Muzeum skla. Šumava, no, dobře. To je škola. Centrum. Ty, co to je? Ne. Tady, počkej, co je tady? Jablonec nad Nisou, cože? Ty tam, proč tam měli to? Tohle je Jablonec, hustý. Tak jdeme zpátky, to je. Proč tam měli pekařství Šumava? Tak se podíváme do Jablonce. Se nemůžu vzpomenout, kde je. Vedle Liberce. Aha. To se nebude hledat dobře. Jo, tam jde ta tramvaj. Bude asi do... Je tam někde, hele, muzeum skla. Jo, tak to je tady to. Nemají tam takovou tu divnou přístavbu? Tak to dáme sem. S tím křišťálem. Je to možný, že se tam podívat? Ale ono to má jako ze zadu, jo, ze zadku. Podíváme se na zadek. Tak to možná ještě nemají. Ale takhle zatím je takový divný pavilon. Ne, ještě to tu nemají. Tak to tady hodíme. O, ježiš, to je pěkný dům. To jo, no. No jo, no, Jablonec. Tak se tam taky někdy podíváme. Jablonec je rozhodně zajímavější než Liberec teda. To je docela dobrá přístavba. No, doufám, že ji neprodloužili. Ne. To zkusíme. Tak. Jablonec. Okresní město. No, tak máme. My máme méně okresních měst než Dugy. Zase máme víc krajských. No, tak to bylo ošklivý od tebe. Zdravíme Dušana. No, ale zase bylo jako hodně víc okresních měst. Tak jo, máme to za sebou. Trvalo to 17 minut. A mějte se hezky. Naschled.